Léto je čas dovolených, bejletů a pohodových chvil. Každý rok si říkáme, kde strávit tenhle čas, aby byl prostě skvělej. Jestli už jste byli na horách i v dolinách, na ledovci i u moře, v džungli i na poušti, v největších městech i v úplný pustině, tak potom jste viděli skoro celý svět. Ale ten náš východočeský svět možná ještě ne. Tak letos přijeďte, každej je vítanej.